V jednom království žil starý král, který se cítil již slabý, a tak požádal svoji dceru princeznu, aby se vdala a stala se královnou. Princezna ale o vdávání nechtěla ani slyšet, a tak řekla, že si vezme jen toho muže, který jí donese modrou růži. Zpráva o modré růži a princezně se roznesla po celém království, a tak se na zámek začali sjíždět nápadníci s modrými růžemi. První princ se vydal za nejlepším alchymistou a požádal ho, aby z bílé růže udělal modrou. A o 23 dní později se tak stalo. Když princezna růži uviděla, chvíli nevěděla, co říct, ale pak na růži sedl motýl a ihned zemřel. A tak princezna řekla, otrávenou růži od alchymisty nechci, nevezmu si tě tedy. Na druhé straně království druhý princ nechával z modrého diamantu vybrousit růži, kterou chtěl dát princezně, a když byla konečně hotová, vydal se taky na zámek. Princezně se prvně rozzářily oči, ale pak řekla, ale vždyť je to jenom modrý diamant ve tvaru růže, já chtěla skutečnou modrou růži, nevezmu si tě tedy. Druhý princ tedy zklamaně odešel, ale ve stejnou chvíli v jiné části království třetí princ dal za úkol těm nejlepším umělcům, aby vyrobili z porcelánu modrou růži. Když byla hotová, ihned se vydal za princeznou. Ta si růži vzala do ruky a řekla, je moc krásná, oceňuji práci těch umělců, ale přeci jen není to skutečná modrá růže. Nevezmu si tě tedy. Tu noc se princezna dívala z okna na úplňkový měsíc, když tu náhle uslyšela básníka, jak skládá v zahradě báseň. Zavolala na něho a když ho spatřila, zamilovali se do sebe. A tak básník řekl, miluji tě, princezno, a chtěl bych si tě vzít. Princezna se prvně usmála, ale pak zesmutněla a řekla, to není tak lehké, vezmu si jen toho, kdo mi donese modrou růži. Básník se zamyslel a pak řekl, dobře, zítra ji donesu, o jedné modré růži vím už dlouho. Druhý den ráno básník při cestě na zámek utrhl v zahradě bílou růži a předstoupil s ní před krále a princeznu. Král se divil tomu, že je to bílá růže, ale princezna hnedka na to reagovala. Co pak nevidíš tu modrou růži? Tohoto muže si vezmu, splnil moje požadavky. Ostatní princové ale namítali, že je to přeci bílá růže, ale princezna je zarytě přesvědčovala, že ta růže je modrá. Nikdo nakonec nic neměl proti jejich svatbě a tak se vzali. Stali se z nich král a královna a žili šťastně až do smrti.